Dobré ráno, bratři a sestry. Možná by se dalo dnešní slovo začít příslovím, že ten, kdo se směje naposledy, tak ten se bude smát jednou nejvíce. Nebo tak trochu křesťansky, ten, kdo bude mít radost na konci své životní cesty, tomu bude nejlépe. Když Pán Ježíš Kristus žil zde na zemi, v izraelském národě, tak svoji činnost směřoval k tomu, aby učedníci, i ti, kteří Ježíše následovali, měli kompletní obraz o Pánu Bohu a o jeho plánu záchrany. Aby tady tenhle plán záchrany dokázali dále žít především a šířit, předávat dál, i když Ježíš s nimi již nebude. Boží záměr asi nejlépe vykresluje situaci, kdy máme možnost se podívat přímo do odkrytého nitra samotného Pána Ježíše Krista. Šlo o důvěrný rozhovor Pána Ježíše Krista, ještě zde na zemi, se svým Otcem v nebi. Jako byste tak nějak náhodně vyslechli nějaký rozhovor mezi dvěmi osobami. Skoro bych se nebál říct, že když bychom o Pánu Bohu a o Ježíši moc toho nevěděli a přečetli si dnešní kapitolu, porozuměli této kapitole a poselství, uvěřili tomu, tak pak už téměř víc nic už nepotřebujeme vědět. V této kapitole je obsažen jasný boží záměr. Tato kapitola splňuje všechny vize a supervize a v podstatě nic lepšího nevymyslíte. Proč? Jelikož to pro vás připravil Pán Bůh. A to ještě předtím, než jsme se narodili. Jak Pán Ježíš nedělal rozdíly mezi lidmi na zemi, stejně tak nedělá rozdíly i v tom, komu je dnešní slovo určeno. Slovo Ježíše v této kapitole je jak pro lidi věřící, tak také i pro lidi nevěřící. Nevěřícímu člověku může být toto poselství velkou nadějí a velkou láskou, jakou Pán Bůh má k člověku. A může mu ukázat i možný směr dalšího jeho života. Pro věřícího člověka, jako je nás tady většina, může být toto dnešní poselství velkým povzbuzením a utvrzením, že víra v Ježíše Krista není jen nějakou marnou iluzí. Tedy požádal bych o přečtení 17. kapitoly z Jana. Jan 17. Po těch slovech Ježíš pozvedl oči k nebi a řekl: Otče, přišla má hodina, oslav svého syna, aby syn oslavil tebe, stejně jako jsi učinil, když jsi mu dal moc nad všemi lidmi, aby vše, co jsi mu svěřil, dal jim život věčný. A život věčný je v tom, když poznají tebe, jediného pravého Boha a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista. Já jsem tě oslavil na zemi, když jsem dokonal dílo, které jsi mi svěřil. A nyní ty, Otče, oslav mne svou slávou, kterou jsem měl u tebe, dříve než byl svět. Zjevil jsem tvé jméno lidem, které jsi mi ze světa dal. Byli tvoji a mě jsi je dal a tvoje slovo zachovali. Nyní poznali, že všecko, co jsi mi dal, je od tebe, neboť slova, která jsi mi svěřil, dal jsem jim a oni je přijali. Vpravdě poznali, že jsem od tebe vyšel
a uvěřili, že ty jsi mě poslal. Za ně prosím. Ne za svět prosím, ale za ty, které jsi mi dal, neboť jsou tvoji, a všecko mé je tvé, a co je tvé, je moje. V nich jsem oslaven. Již nejsem ve světě, ale oni jsou ve světě a já jdu k tobě. Otče svatý, zachovej je ve svém jménu, které jsi mi dal. Nechť jsou jedno jako my. Dokud jsem byl s nimi, zachovával jsem je v tvé jménu, které jsi mi dal. Ochránil jsem je, takže žádný z nich nezahynul, kromě toho, který byl zavržen, aby se naplnilo písmo. Nyní jdu k tobě, ale toto mluvím ještě na světě, aby v sobě měli plnost mé radosti. Dal jsem jim tvé slovo, ale svět k ním pojal nenávist, poněvadž nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Neprosím, aby si vzal ze světa, ale aby si zachoval od zlého. Nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Po světě je pravdou, tvoje slovo je pravda. Jako ty jsi mne poslal do světa, tak i já jsem je poslal do světa. Sám sebe za ně posvěcuji, aby i oni byli v pravdě posvěceni. Neprosím však jen za ně, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mne uvěří, aby všichni byli jedno jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Aby i oni byli v nás, aby tak svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim, aby byli jedno, jako my jsme jedno. Já v nich a ty ve mně, aby byli uvedeni v dokonalost jednoty a svět, aby poznal, že ty jsi mě poslal a zamiloval jsi je tak, jako mne. Otče, chci, aby také ti, které jsi mi dal, byli se mnou tam, kde jsem já. Ať hledí na mou slávu, kterou jsi mi dal, neboť jsi mě miloval již před založením světa. Spravedlivý Otče, svět tě nepoznal, ale já jsem tě poznal, a také oni poznali, že jsi mě poslal. Dal jsem jim poznat tvé jméno a ještě dám poznat, aby v nich byla láska, kterou máš ke mně, a já, abych byl v nich. Děkuji mockrát za přečtení. A my se dostáváme do děje, kdy sami učedníci poznávají, tedy v 16. kapitole, kterou jsme nečetli, že tady už jde do tuhého. Ježíš celou dobu, co byl s učedníky, tak vždycky hovořil o svém otci v obrazech a v podobenstvích. Nyní od 16. kapitoly má Ježíš k učedníkům naprosto přímou řeč, bez jakýchkoliv podobenství. Učedníci si toho všimli a pánu Ježíši věřili. Teď víme, že víš všechno a nepotřebuješ, aby se tě někdo na něco tázal. Proto věříme, že jsi vyšel od Boha. Některým věcem možná tak úplně nerozuměli, stejně jako my nerozumíme úplně všem věcem. Ale vycítili, že co jim Ježíš právě říká, je nějakým způsobem důležitější, naléhavější, než bývá obvykle. Bylo to několik hodin před tím, než Ježíše zatkli, odsoudili a ukřižovali. Známe to i my, rodiče, když necháváme ještě menší děti doma bez dozoru, tak se je snažíme ještě na poslední chvíli tak nějak poučit a řádně poučit ve snaze, aby děti něco nevyvedly a uchránit je tím pádem tak po dobu naší nepřítomnosti, aby se jim něco nestalo. Ježíš tedy ještě zde na zemi, a to před učedníky, svědky této události, se modlí ke svému otci. Učedníci tak mají mimořádnou možnost vstoupit do nitra, do srdce
Pána Ježíše Krista a podívat se, co nebo kdo mu leží na srdci dříve, než opustí tuto zem. Tato modlitba se nazývá velekněžská a my dnes, 6.9., máme zde v Kyjově možnost se podívat do 17. kapitoly pár hodin před Ježíšovým zatčením a odsouzením. Tedy vítejte v 17. kapitole. V prvním verši Pán Ježíš zvedá svoji hlavu k nebi a svoji modlitbu začíná informací, možná kvůli učedníkům, možná kvůli nám, že právě přišla ta hodina, kdy se má dokončit Boží dílo záchrany člověka. Ježíš žádá svého Otce, aby oslavil svého Syna Ježíše, a Ježíš tak oslavil Boha. První místo v modlitbě Ježíše zaujímá tedy sám Otec a jeho sláva. Ježíš přišel na naši zem, aby oslavil svého Otce, aby veřejně ukázal na velikost Boží moci, lásky, milosti k člověku. Jak se ukáže velikost a sláva Boha? Nejlépe na záchraně člověka, tedy na kříži. Je to k nevíře, ale kříž nejlépe ukazuje na velikost a slávu Pána Boha. No a zde, na zemi, v současné době, nejlépe vidíme Boží velikost na stvoření. Naše poznání je ale značně omezené a silně fixované především na naše okolí. Stačí ale relativně malá vzdálenost od naší planety, Země, a svět tam funguje zase úplně jinak, než známe z našeho běžného prostředí. Malý příklad. Některé dny večer je severním směrem vidět na obloze jasně svítící těleso. Nejedná se o hvězdu, ale o mezinárodní kosmickou stanici s označením ISS. Tato 109 metrů široká stanice letí rychlostí téměř 8 kilometrů za sekundu, což je 27 tisíc kilometrů za hodinu. Zemi oběhne za 92 minut, za den je to 16krát. Oběžná dráha, ale tady této stanice, je něco málo přes 400 kilometrů, což není až tak moc. A taková zásadní změna v rychlostech. Co je dál v kosmu, v galaxiích, u Pána Boha, to ani nelze domyslet, jak to Bůh vše dokonale přesně stvořil. Nic ovšem nevykresluje více charakter a lásku Pána Boha vůči lidem, jako právě kříž. Je to kříž, místo popravy, které ukazuje Pána Boha v jeho milosti vůči člověku. Bůh na kříži trestá a odsuzuje hřích a díky zástupné, tedy za nás, oběti Pána Ježíše, nabízí člověku milost a záchranu. Ve druhém verši 17. kapitoly Bůh vkládá člověka do Ježíšových rukou jako dar. A Ježíš už ví, jak s tímto darem naloží. Žádá Boha, aby všem těm, které od Boha dostal, daroval věčný život. A to za to stojí. Může být pro člověka zde na zemi radostnější informace než ta, než že je mu darován věčný život? Ve třetím verši se dozvídáme informaci, že věčný život
spočívá v poznání Boha. Co to prakticky znamená? Jak můžeme poznat Pána Boha, vždyť Boha nikdy nikdo neviděl? Charakter Pána Boha nejlépe poznáme z charakteru Pána Ježíše Krista, který žil zde na zemi. I člověka nejlépe poznáte z osobních rozhovorů, a ne, že si jen zběžně prohlédnete jeho občanský průkaz nebo profil na Twitteru nebo na Facebooku. Stejně tak i Pána Boha můžeme poznat díky životu Ježíše Krista, jeho lásce k nám, ze stvoření, které nás obklopuje. Věčný život vysvětluje jeden bratr kazatel asi takto. Když vstoupíš do vztahu se smrtelným člověkem, pak délka tohoto vztahu bude omezena dobou života obou partnerů. Pro takový vztah platí až do smrti, nebo pokud nás smrt nerozdělí, známe ze slibu novomanželů. Pokud ale vstoupíš do vztahu s Pánem Bohem, délka vztahu bude dle délky věčného Pána Boha. A pro tento vztah platí, ani smrt nás nemůže odloučit od Pána Boha. Od 6. verše, který přečtu, se Ježíš modlí za své učedníky, tedy za všechny věřící. Zjevil jsem tvé jméno lidem, které jsi mi dal ze světa. Byli tvoji a mě jsi je dal. A tvoje slovo zachovali. Nyní poznali, že vše, co jsi mi dal, je od tebe. Neboť slova, která jsi mi dal, jsem dal jim a oni je přijali. Skutečně poznali, že jsem od tebe vyšel a uvěřili, že jsi mne poslal ty. Za ně prosím, neprosím za svět, ale za ty, které jsi mi dal, protože jsou tvoji. A všechno mé je tvé, a co je tvé, je mé, a v nich jsem oslaven. Člověk, který uvěří poselství Pána Boha a Ježíše Krista, tak nutně ve světle Božího slova poznává i svůj stav, svůj hřích. Ale to není celé. Jelikož současně s hříchem pozná i toho, kdo ho může očistit od hříchu. V knize Skutků svatých apoštolů se dočteme, jak to prakticky fungovalo dál a funguje i dodnes. Skutky 2.41. Ti, kdo uvěřili a přijali Boží slovo, byli pokřtěni. Úplně jednoduchý vzorec. Určitý výsledek vztahu Bůh Ježíš člověk je definován v přečteném 9. a 10. verši, kdy Pán Ježíš se modlí za věřící, který současně patří Bohu i Ježíši. Může existovat tvůj vztah ještě s vyšší autoritou, než je Stvořitel? Existuje srovnatelná nebo snad lepší alternativa než ta, kterou ti z lásky zde u Jana 17. kapitole předkládá Pán Bůh? Od 11. verše prosí Ježíš u svého Otce o zachování a jednotu věřících, jako je jednota lásky mezi Bohem a Synem. Jednota lásky stojí na pilířích odpuštění, zodpovědnosti, lásky, milosti a dalších aspektech. Pokud máme být jedno s Ježíšem i Otcem, nemůžeme žít v hříchu, nelásce, nemilosti, neodpuštění a tak dále. V tom není jednota, kterou nám Bůh zde v 17. kapitole předkládá. U Matouše v 5. kapitole 23. verši čteme: Jestliže tedy přinášíš svůj dar na oltář a tam si vzpomeneš, že tvůj bratr má něco proti tobě,
Zanech tam před oltářem svůj dar a odejdi. Nejprve se usmíř se svým bratrem a pak přijď, obětuj svůj dar. Jednou větou bych přečtenou větu definoval asi tak, že pokud chceš něčím sloužit Pánu Bohu a nemáš vyřešený vztah s lidmi, možná s jedním člověkem, dej to nejprve do pořádku s lidmi a pak přijdi k Bohu sloužit, obětovat a chválit. 13. verš nám potvrzuje autentičnost výroku Ježíše, který všechna tato slova přináší ještě na zemi, aby bylo slovo potvrzeno svědky. Ačkoliv je Pán Ježíš ještě na zemi, v modlitbě hovoří již o tom, že odchází k Otci. Ježíš tak opakuje svůj původ, aby učedníci i všichni křesťané mohli mít plnou a velkou radost z toho, jakého mají Boha, laskavého přímluvce, který očišťuje každý hřích a navíc má o každého i o tebe zájem. Od 14. verše se Ježíš modlí za ochranu věřících, kteří díky tomu, že přijali Boží slovo, Boží principy a hodnoty, tak se současně tím pro nevěřící stali nenáviděnými. Křesťané jsou zrcadlem světu, nevěřícím lidem, kteří mají jiné životní hodnoty a priority než Boží. Ježíš zde prosí za věřící o zachování od zlého a zlých věcí. Od 20. verše se Ježíš modlí za budoucí církev, za budoucí věřící, tedy i za nás. Jak se člověk vlastně stane věřícím? Co je to za kategorii ten věřící? Jakým způsobem člověk přepíše svoje ID, tedy ze světského člověka na věřícího křesťana? Nejprve snad světský člověk, odvozeno zřejmě z podstaty věci a to, že svět Pána Boha a Ježíše nepřijal a je s Bohem v rozporu. Pro nevěřícího člověka je Bůh snad jen tolerovaná bytost, ale určitě ne, milující otec, zachránce, spasitel nebo ten, který by měl snad ovlivnit můj život. Křesťan je člověk, který věří Bohu, je si vědom svého hříchu, který mu může být odpuštěn díky zástupné oběti Pána Ježíše, což křesťana vede k vděčnosti Pánu Bohu a k zodpovědnosti v životě s Pánem Bohem i ostatními. Člověk se světskou identitou se může stát křesťanem díky milosti Boží, tedy první krok udělá Bůh. V druhém kroku musíme uvěřit Bohu, v modlitbě vyznat hříchy a tím jsme očištěni, což potvrdíme veřejným křtem. Verš 20. Neprosím však jen za ně, za věřící křesťany, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mne uvěří. Slovíčko ale, ovšem, u druhého odsouzeného, slovíčko ale je nadějí pro všechny, pro každého člověka. Slovíčko ale dalo jednomu odsouzenému spolu s Ježíšem nový zítřek, když mu Ježíš, visící na kříži, říká, ještě dnes se mnou budeš v ráji. Slovíčko ale, ovšem u druhého odsouzeného, znamenalo věčné odloučení od Boha a zahození z lásky nabízené možnosti záchrany. Slovíčko ale má dvě odlišné polohy. Jednou můžeme být před Bohem vyzdviženi a zachráněni, jsi hříšný, ale díky očištění a víře jsi spasen,
nebo to druhé, ale které také je v Bibli popsáno, když se například samospravedliví křesťané ptají Ježíše: a kdy jsme tě viděli neoblečeného, hladového, strádajícího? Bible tak naznačuje, že Pán Bůh po nás nechce pouze nějakou uzavřenou, nedělní, skupinkovou zbožnost, ale chce živou víru s upřímným zájmem o Boha a naše okolí. Nemusíme hned zakládat nové sbory, abychom sloužili našim bližním. Naopak, v životě vidím velké bohatství v propojených například generacích. Učíme se tak vzájemné toleranci a máme možnost na situace slyšet více různých generačně odstupňovaných pohledů. Funguje to tak mezi lidmi, funguje to tak i mezi zvířátky. Jeden můj známý, když si kupuje nové slepičky, tak vždy ponechá 3 až 4 ty staré a k ním dokoupí 10 nových mladých slepiček. Ty mladé se tak rychle naučí od těch starých a pak to funguje. A ty nové mladé slepičky za krátkou dobu začnou snášet vajíčka. Velekněžská modlitba Pána Ježíše nás učí, jak se můžeme modlit. Ježíš se pár hodin před svou smrtí modlí za budoucí církev. Za pár hodin bude viset na kříži. A pro mnohé lidi to bude znamenat jediné, a to, že poselství Ježíše, toho tesaře z Nazareta, tady na popravišti na Golgatě za městem končí. Tak by se to mohlo zdát, ale znovu je tu slovíčko ale. Pán Ježíš ví, že za 3 dny bude zkříšen. Ví, že jeho potrestání, jeho krev, zástupně smije každý hřích. Ví, že kdo z lidí požádá odpuštění, Bůh jeho prosbu přijme a člověk tím získá věčný život. Ježíš ví, že této radostné informaci uvěří statisíce, miliony lidí až do dnešního dne. Ježíš pár hodin před svou smrtí se modlí za církev, která ještě nebyla. Již tehdy se modlí za tebe i za mne, za každého z nás. Počítá se mnou, s tebou a s dalšími tisíci věřících. Když dnes přesně nerozumíš, v čem by mohla být Ježíšova velekněžská modlitba pro tebe něčím přínosná, pak pouze věř, že Pán Bůh tě má rád. Závěrem. Co nám tedy dnešní bohoslužba chce dát? Osobní účast v rozhovoru Pána Ježíše s Bohem o nás. Dnešní slovo nás vede k úctě a vyvýšení Pána Boha a jeho Syna. Boží jméno máme vyvyšovat, uctívat, nebrat Boží slovo nadarmo, ale ctít a zachovávat Boží nařízení. Vážit si Božího plánu záchrany člověka, vážit si oběti Pána Ježíše Krista, máme být spojeni s Ježíšem, Bohem v jednom duchu. To, že Ježíš lidi miluje a zástupně zemřel, neplatí jen pro nás zde v modlitebně, ale i všem našim příbuzným, známým, spolužákům, spolupracovníkům, našim sousedům, se kterými se denně potkáváš, tedy věřícím i nevěřícím. Modlitba Ježíše nám ukazuje, kolik věcí je v Bibli pro nás připraveno. Čtěme si pravidelně Boží slovo, abychom získali jistotu a nadhled pro život z Božích zaslíbení a jeho lásky k člověku.
Modlitba Krista ukazuje, jak se aktivně a horlivě Ježíš i nyní přimlouvá u svého Otce za každého z nás. Je nám tak příkladem, jak se i my máme modlit za naše nevěřící přátele, příbuzné, i když to nevypadá reálně stejně jako pár hodin před Ježíšovou popravou. Aby pro miliony lidí, včetně nás všech, platil ten vztah, ani smrt nás nemůže odloučit od Boha. Amen. Pane Bože, tak ti děkuji za dnešní den, děkuji ti za to, že ty jsi tak nám nechal i tahle slova všechna zapsat do Bible, že tak si to můžeme připomínat, jak jsi velký a milostivý a milující Bůh k nám lidem. My mnohdy se snažíme k ostatním mluvit v různých obrazech, ale Pán Ježíš už mluvil potom přímo a úplně jednoduchým vzorcem řekl, jaká je realita života. Tak ti děkuju za toto poznání a prosím tě tak za celý kyjovský sbor, abys tak pracoval uprostřed nich, abys tak je vedl svojí moudrou rukou, aby tak mnoho lidí došlo záchrany v tebe. Abychom nebyli nikomu překážkou tím, že nějak mateme tvé poselství našimi nějakými obrazy nebo naší inteligenci, ale abychom se soustředili na to, co ty po nás chceš. Buď tak s námi, prosím tě, za celý dnešní den, všude tam, kde se káže tvé slovo, tvé evangelium, aby mohlo tvé slovo slyšet množství lidí, velké množství lidí. Tak si nás rozpusť se svým požehnáním do svých domovů. Amen.